Hej, satan. O, kámo. Teď nás jumpscarenul ten ze Scooby-Doo a... Takže zdraví Shelfin, tady tam jsou další videjka. A dneska to bude první díl ze hry Five Nights at Memes. Dvě, jednička je bohužel za peníze, takže tu si asi nezahrajeme. Ale je to hra Five Nights at Memes. Ano, je to něco jako FNAFko, akorát tady budou mýmy. Takže zatím jsem byl jenom v menu, viděl jsem jenom nějaký snímky, ale už se nepamím, co tam bylo. A máme teda tady New v Game Continue, potom Skip a Night, že přeskočíme noc. Takže jdeme teda na New Game. Loading. OK. OK, počkej. Tohle si vypneme, jo. Jo, takže takhle si můžeme překlikávat. Počkej, to jsem někde slyšel, že tady je maska. OK, a počkej, tady... Tady měl být ten Shrek fialový nějaký. Tady je. Nic nevidíme. Ventilace. OK, nevím, kdo tady všechno je. Viděl jsem na těch snímkách jenom to. Jenom toho Shreka, toho trpaslíka. Ani jumpscary, nevím, jak tady vypadají. Tohle je. OK. Já si musím nadat masku před Shrekem. Dobrý. OK. Že nadáme kamery. Říkám, nandy, dobrý. On se pohnul. OK, do chodby asi svítit nemůžeme. Ne, on je jumpscare nultrpaslík. OK, takhle vypadají jumpscary teda. Byl jsi dobrý. Byl jsi dobrý. Že musíme to zkusit znova. Takže jdeme to zkusit znova. Že tady ta hra se jmenuje ještě Return of Big Changas, neboli návrat Big Changas. Ten trpaslík. Nevím kde. Jo, on je tady někde v téhle místnosti. Někde na chodbě nikdo není. Shrek je tady. Kam? Jo, tady je. OK, Shrek je tady, trpaslík je tady. Jo, tady je, když se blíží k nám. Za to jsem se dal pozor. Zkus nám dej. Dobrý. Snad nás ten jumpscare, ne? Snad ne. O, Shrek. OK, nějaký hlasy tady jsou. Not great, not tady. Kde jsou, kde jsou? Jo, Shrek je tady a trpaslík je tady zase. O ne, kam jsem vzal Shrek? Tady. OK, Shrek je na dvojce a ten trpaslík je na 1B. Rozmizeli. Rozmizeli týpci. OK, Shrek je tady a trpaslík. Jo, oni jsou kousek. OK, na Shreka jsem se dal teď pozor. Trpaslík. Masku. OK, nevím, co to má být jako za masku. To vypadá spíš jak nějaká čelist. Ne, ten trpaslík nás... To musí jít asi z ventilace. Přenem jako kudy by se k nám dostal. Fungi. Jo, oba jsou tady. Tady máš nějakou stage. Kde, kde? OK, ten je tady Shrek. Zkusíme, doufám, že v tomhle videu dáme aspoň tu první noc. Počkej, jo, jsou tady oba. No a ten. OK, takže Shrek už se blíží k nám do kanclu. Kam maska? Tak. Shrek zmizel. OK, chvilku zůstáme tady v kanceláři.
otázka. Dobrý, smysl. Choď preč, satan. O, kámo. Teď nás jumpscarenul ten se Scooby-Doo a You Were Killed. Ten, jak se jmenoval? No to už nevím. A to jsem si třeba vůbec, že musím se ho na té kameře a pak už mě jumpscarenul jenom. Okej, okej. Nikdo, nikde, nejdi. Maska. Dobrý, máme ho tady. Kam už zmiz? Kam trpaslík zase. Já možná nevím, proč po nás šel ten. Však je to nějaký music box. A musím to natáhnout. Předtím jsme to asi nenatáhli. A šel po nás. OK. OK, už začínám pomalu chápat, co se tu děje. Že oba dva jsou na stejné kameře. Že jdeme táhnout toho Shaggyho. Music box. Jsou, jo, tady. Kým jdou spolu, aha, tohle natáhneme. To byl možná ten mimo, kterým ten Fungi mluvil. Co je vůbec tohle? What? OK. Jo, oni jsou oba v chodbě, tak počká, to dotáhnu. Takže kde jsou? Jo, jsou tady. Jo, takže mám použít masku, to víme. Jo, takže na toho Shaggyho nefunguje maska. Když po nás půjde, tak masku na něj použít nemůžeme. Ok, já teda žiju, myslím, že v té bedně, tam říkal. Chvilku, tady budeme čekovat. Pak si k tomu vrátíme. A tady je. Paslíky, kde? Jo, tady. Natáhneme. Masku nám dej. Tak. Dobrý. Kam Šrek za chvilku se dostane do naší kanceláře. A už je tady. Vzít tu masku. Kámo, dobrý. Tak na něj uvidíme. Dobrý, mám masku. Dvě ráno. Kalkamu. Jo, dobrý. Kalkamu, okej. Kde je třeba kamo Šrek? O, Šrek se blíží do naší do našeho kanclu. Trpaslík se blíží. Pokus potáhnem. Maska, dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak. 4 AM. 5 AM. Brácho. Maska, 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 pojď. Kam už 20 minut nahrávám. Kam, okej, okej. Už to začíná být trošku vážné. 5 AM. Let's go. Porazili jsme je. Porazili jsme. Konečně jsme porazili ty mýmy. Až už tu máme druhou noc. Ale to si necháme na příště. Že pokud se vám videjko líbilo, určitě dejte like, odběr. Napište koment. Videjko zjete všem svým kamarádům, no a za každý hezky český youtuberský čau.
Oh, Mr. Sailor.